Tak lidičky, hlásím čtvrtý den našeho kempování. A jsme tak nějak dosnídali. A rozhodli jsme, že dneska pojedeme na vodu. Takže pobalíme to tady tak nějak, všechno to pouklízíme. Tady už máme naloženou jednu loď, tu mou. A teďka pojedeme do Sušic, do půjčovny. Tam už je to domluvený a tam si vyzvedneme raft a jednu nafukovací baraku. No a pojedeme naši rozvodněnou říčku. Ta teda dost opadla přes noc, ale furt je tam vody víc jak dost. Tak jo, lidičky. Sušice. Půjčovna lodí Samba, jak jinak. A tamhle už jsme zhromáždění. Takže já tuhle kameru teďka odložím. A vezmu si svou druhou vodotěsnou. A vyrážíme na vodu. Mrka. Tak jo, lidičky, jsme v lodičkách. Máme raft, jednu baraku a jednu pálavu. Paddleboard neměli. A tady to vypadá, že tady bude možná trošku problém, protože tady bude asi málo vody. No, takže já končím tady s nahráváním a jdu si věn. Tak jo, lidičky, drobná pauzička. A pokoukneme loďku, tady tu oranžovou, tady ten raft. Tady jsou trošku přijdou změny v lodích a pokračujeme dál. Jinak zatím jsme se, jednou jsme se sekli s tou žlutou a s tou červenou, modrá teda nějakým zázrakem projela. A to je furt víc vody, jak by mělo být, tak, takže můžeme být jenom rádi. No a pokračujeme dál. Do Rabí a v restauraci se sekneme na obídek. Pokračujeme pěkně, vodičce, jedeme. Nějaký další přítok, nějaký říčky. Aha, slepý rameno. Asi no. Tak a tamhle jsou naši kluci. V jedné loďce. Tam takový pěkný skály jsou tady. Stále pokračujeme po vodě a už se blížíme k Rabí, už vidíme i ten hrad. Zříceninu hradu. Tak najdeme nějaký místečko někde a půjdeme na papání. Tak, naše skupinka je až tamhle úplně vzadu, lodička. A tady nás dohánějou nějací jiní vodáci. Tak, tamhle nějaké ve vodě, nějaké přístavčík. Se na to jukneme a uvidíme. Tak lidičky, tamhle jsme nechali lodičky. A valíme do Rabí na oběd. A budeme doufat, že nám to nikdo nerozkrade. Takže jsme zpátky v restauraci u Očka. Tak to je pěkně tady vaří. Tak další popů donesli. Naši se mnou. Já jako tam jsem se tak rozhodoval. A už nám nesou smažáčky. Tak a děti donesli ještě síry smažený. A mě to tam celý spadlo. Takže jdeme z restaurace u Očka. My jsme prošli lesíkem. Tamhle v dáli už jsou vidět. V dáli někde tam. Už jsou vidět naše lodičky, že nám je nikdo neukradl, tak je to dobrý. Takže dojdeme k lodičkám a pokračujeme po vodě dál do kempu. A možná pojedeme ještě dál do kempu, no tak uvidíme. První odvážnici najíždíhou. Ano. Ano, to jsem si přesně myslel, ale dobrý. A tamhle další. To jsou docela daleko, tam by se nedívali, kdyby se sekli, no.
Billy Paverča. No, bylo oko. Naštěstí máme dost morí, takže je super. No, teďka pokračujeme dál. Tady nějaká kačenka s malýma kačenkama. Kačátkama. A takový nějaký druh, co teda jsem ještě neviděl. No a tady už přijde náš parník. Vidíte, tak takhle se zbavuje děti, jo, vezmou se na vodu, pěkný den, pak se fíknou prostě do řeky, jo, toho. Je plaváček. Jsi dobrý? Ne, není to dobrý. Ne. No nechci dobrý děti. Čura. Teplý prout? Teplý prout, ano, tak jsme vrzli do vody. Tak lidičky, blížíme se ke konci. Tady už je náš kemp, takže my to teda teďka zakempíme a rozhodne se co dál, ale z největší pravděpodobnosti někdo půjde vrátit lodě a někdo se bude vracet pro auta. Protože v noci má být zase bouřka, takže se zvedne hladina a když se zvedne hladina, tak jsme tak nějak zjistili, že když se zvedne moc, tak se tady nesmí jezdit. Takže asi tak. Že to když tak přesuneme na jindy, anebo to zrušíme úplně náš druhý vodácký den. Nicméně pot je tady dost věcí na objevování. Tak jo, bylo rozhodnuto. Tyhle ti dva, tenhle ten a já. Bereme lodě a vracíme zpátky pěkně po proudu. A tady rodinka s Mařenkem, ty pro nás pak přijedou pravděpodobně. Takže vyrážíme, ať se nezdržujeme. Tak, na chvilku zase opouštíme kemp. Čeká nás ještě nějakých 50 minut po vodě, podle map.cz, no tak uvidíme. A dva splavy. Jeden, možná dva. Ten druhý záleží na nás, jestli ho budeme chtít nebo nebudeme chtít sjíždět. Protože zrovna u toho splavu je ta půjčovna. Tak. A jsme na prvním splavu a rozhodujeme se, jestli je tady, anebo to skočí tady. To je takový těžký, no, proud tady je tak jako tak, takže než to víc, no. Uvidíme, třeba někdo pojede někam, tak se rozhodneme potom. První odvážný věc. Najíždí na splav. Ještě nepatří k nám, ale... A je pohodička. Proč? Tak, to je naše skupinka, odvážně. Tak je na rafti, kdo by se bál, že? Ach, bože. No, teďka na to jdu já, no. Takže Ádo, jedem. Barat se píšem. Takže hlídičky, tady naše putování končí, tady u toho nebezpečného splavu, nebo jezu. Tak jsou tam takhle bublinky, tak je to nebezpečné. No a my to teďka vezmeme ty lodě a musíme je odníst tam dozadu pánovi od Sambi. Tak jo, lidičky, odevzali jsme lodičky a teďka jsme museli najít nejbližší most přes naši řeku Otavu, co jsme jeli, a šlapeme pomaličku směrem do kempu. Budeme doufat, že nás po cestě vyzvedne některý z našich aut. No, ale jak to bude, to ještě fakt nevíme. Uvidíme, zatím pomaličku šlapeme. Možná dojdeme až do kempu. Možná po cestě navštívíme nějakou zříceninu hradu. Šlapeme tak nějak po svých. Jdeme na hrad Zříceninu, hradu Prácheň. Z vypětí všech sil jsme vylezli Zřícenin.
v řícení hradu Prácheň. Tak. A když tak vezmeme kolem a kolem, tak tohle je vlastně všechno, co tady je. No, ještě se podíváme z druhé strany, ale myslím si, že to je všechno. Tak. My jsme se dostali úplně na samý vrchol. A je to vlastně jenom... Tati, drž mě. Ne. Taková kulatá hradba. Takhle. Volem do kola. Je tohle žádný hra? A jinak. Nic jiného tady není. Takže. No, tamhle ještě nějaká zítka. Ale. Já se zkusím podívat, třeba na tom o tom něco najdu. Na internetu, až se dostanu. A když tak to přihodím do videa, nějakou zajímavost. Tak po cestě do kempu jsme tady objevili nějakou starou štolu. Ta by se propadla. Ale tady se evidentně když si dávno něco těžilo. A je to zavřený, nemůžeme dovnitř. A my pokračujeme pěkně tady takhle dál pod kolejima a směrem kemp. Ale už jsme víc jak za půlkou, takže za chvilku jsme v kempu. Takže jsme zpátky v kempu. Děkuju. Papu máme. Že se napapáme a budeme odpočívat. A za chvilku budeme spát, protože už je půl osm. Takže pro toto video čau.